Tak dobrý den, paní náměstkyně, a dobrý den všem. Já zde zastupuji spolek Arnika a ta interpelace nebo ten příspěvek se týká procesu projednávání metropolitního plánu. V prvé řadě ještě chci poděkovat paní náměstkyni za energii a snahu, kterou věnuje metropolitnímu plánu. Považujeme to za velmi důležité. Nicméně chtěl bych tady reagovat na několik bodů vlastně z odpovědi, kterou nám paní náměstkyně zaslala na otevřený dopis, který jsme jí adresovali na konci dubna, a týkal se toho, že vlastně ve chvíli, kdy náš spolek začal zveřejňovat připomínky, které se měly k metropolitnímu plánu, tak Institut plánování a rozvoje začal našemu spolku hrozit žalobou. My jsme tady na to reagovali tím, že jsme paní náměstkyni zaslali otevřený dopis, kde jsme jí vlastně žádali o to, aby dohlédla na to, aby Institut plánování a rozvoje tu žalobu skutečně podal, protože my jsme přesvědčeni o tom, že ty připomínky, které máme připravené, které vycházejí z názorů řady expertů i podkladů, které si vlastně objednal i samotný Institut plánování a rozvoje, takže ty naše připomínky rozhodně nejsou nepravdivé, jak tvrdí Institut plánování a rozvoje. A jak jsem říkal, chtěl bych tady zareagovat na několik odpovědí paní náměstkyně. A sice první reakce se týká toho, že paní náměstkyně nám píše, že svoji kritiku máme držet v mezích doložitelných faktů. Tím se tady opět vracím k tomu, co už jsem zde řekl, že jsme tady přesvědčeni o tom, že naše argumentace i naše zdroje jsou velice relevantní a že ta kritika je velmi závažná, a stojíme si tady za tvrzením, že vše, co jsme doposud o metropolitním plánu řekli, je pravdivé. Naopak si myslíme, že paniku rozhodně nevyvoláváme my, ale vůbec ten samotný návrh metropolitního plánu a obsah, který v něm je. To je první věc. Zároveň chci tedy poděkovat tomu, že paní náměstkyně tu situaci řeší a že vyzvala ředitele Institutu plánování a rozvoje, aby upustil od reakcí typu žaloby. Nicméně my si myslíme, že pokud tedy Institut plánování a rozvoje nebude náš spolek žalovat, tak si myslím, že by bylo férové a vhodné, aby se veřejně omluvil za to, že nás obvinuje tedy ze lží v této věci. Čili naše reakce v tomto by byla, pokud tedy Institut plánování a rozvoje nebude na nás podávat žalobu, pak bychom požadovali veřejnou omluvu z toho nařčení Arniky vlastně ze lží. Jinak tedy ještě jednou děkuji za tu reakci a to je, myslím, za mě vše. Takže díky. Tak, vzhledem k tomu, že tady nemám komu předat řízení schůze, tak vám odpovím, ačkoliv jsem v roli předsedajícího. Vy víte, že jsme asi před týdnem se sešli ve složení já, pan ředitel Boháč, zástupci spolku, byla přizvána i Arnika, hodně jsme tam mluvili o způsobu komunikace. Já tu věc tímto setkáním považuji, řekněme, za napravenou. Doufám, že se ty komunikační excesy nebudou opakovat ani z jedné strany, a tím bych tu věc považovala za uzavřenou. Myslím si, že se zkrátka chyba stala na obou stranách, a pokud tu teďka budeme hrát nějaký ping-pong, kdo se komu má omluvit, tak se ztratí to meritum věci a to by mi přišlo škoda. Takže prosím, určitě neváhejte kritizovat územní plán, to vám i pan ředitel řekl, že tu kritiku vítá, ale prosím, pojďme se držet maximálně racionální stránky té debaty a nechme naše zraněná srdce v předsálí. Jestli chcete ještě nějakou doplňující otázku nebo komentář, tak máte možnost. Já bych měl krátký doplňující komentář. Určitě nemyslím si, že by Arnika se snažila nějakým způsobem odvádět to projednávání od nějakých věcných, reálných argumentů, to už jsem tady zmínil, ale ta omluva by nám připadala vhodná i z toho důvodu, že ta věc nebo tohleto nařčení se prostě přesouvá i do mezí, které s tím nemají nic společného, a tím narážím na návrh pana zastupitele Belu, který se snažil vlastně vyřadit z jednání zastupitelstva bod o dotacích
na podporu ochrany životního prostředí v Praze. A ve chvíli, kdy tady tohle to má roli i na takovýhle závažný bod, který se dotýká řady neziskových organizací v Praze, tak si myslím, že ta omluva by měla být na místě. Nicméně díky.